Kdo by neznal naši školní televizi? Dívan je všude, nedá se před ní utéct ani ujet. Věřte mi, zkusili jsme před ní ujet až do Belgie. Marně. Měla bych vám představit účastníky naší výpravy. Honzu Klivana asi všichni znáte. Tomáš Drobil se Dívan v celku úspěšně vyhýbá. A dále jela Saša Palánová a moje maličkost. Dohlížela na nás paní učitelka Vacková. Vyjeli jsme večer v sobotu 13. října. Po noci v autobuse jsme byli trochu rozlámaní, ale Frankfurt nad Mohanem nás přivítal při východu slunce v celé své kráse. Jsme ve Frankfurtu, jo. Pan Hambálek, organizátor celého výletu, nás provedl po městě. Ukázal nám Eurotower, rodný dům Johanna Wolfganga Goethe a jeden z pozůstatků berlínské zdi. V osobním volnu jsme vystoupali, teda vlastně jsme se nechali vyvést výtahem na vyhlídkový mrakodrap Main Tower. Paní učitelko, jak se vám líbilo na věži? Moc, mám ráda výhledy, všechny výhledy. A vejšky. Následoval přejezd z německého Frankfurtu do belgické Lovaně, ubytování v hotelu a společná procházka. Lovaně je město studentů a piva, kombinace čistě náhodná. A taky tam stojí tahle super socha, 23 metrů vysoká jehla, na které je napíchnutý brouk. Jak jste se vyspali, kluci? No, docela dobře, ale ten deficit spánkový furt je. A ty? Já bych to vydal podobně. V pondělí ráno jsme zamířili do Antwerp. Navštívili jsme Diamantovou uličku, dali jsme si wafle a prošli jsme se po městě. Tak přesně takovýhle hranolky bych chtěl domů. Další zastávkou byly Brugy, nádherné město, kde jsme strávili největší část dne. A bylo tam skutku krásně, sluníčko, cihlové domky a modrá obloha, spousta waflí, čokolády a piva. Prostě ráj. Tohle je náš oběd. Na závěr dne jsme se podívali do Chentu. Cestou zpět do Lovaně jsme se stavili v Bruselu u osvětleného Atomia. Úkolem bylo najít šmoulu. Atomiu jsme se vrátili v úterý za plného denního světla. Tato stavba je 165 miliardkrát zvětšený model krystalové mřížky železa. Jsme v Atomiu. Vyjeli jsme výtahem do nejvýše položené koule, odkud se nám naskytl výhled na celý Brusel. Po eskalátorech jsme pokračovali do přilehlých koulí, kde se nachází výstava o stavbě a jejím budování. Pokračovali jsme do centra Bruselu. Viděli jsme čurajícího panáčka čurej sem a čurej tam. I čurající panenku. Čurej jako velký pán. Ve stoje i zaběhl. Žlutý srdce do sněhu. Potom jsme opět dostali volno. Doporučil bych všem belgický hranolky. Co říkáš na návštěvu Atomia? Tak já si myslím, že to bylo velice poučný a velice to změnilo můj názor na Atom, jelikož uvnitř Atomu asi nejsou protony a neutrony, tak jak jsem si myslel, ale je tam celá pořádná diskoška spolu elektrony, které lítají takhle kolem, jo? Takže to změnilo naprosto moji mysl a moje myšlení a pohled na svět. To jsme dva. Ne, ale mě tady vysí takhle ten sansour vlastně. To je strašný. Co se ti zatím nejvíc líbilo v Belgii? V Belgii se mi zatím nejvíce líbilo. V Brugách, papírnictví a fníkupectví tady v Lovani. A náměstí Brusel. Ve středu v brzkých ranních hodinách jsme se rozloučili s Lovaní a čekal nás hlavní cíl naší cesty, návštěva Evropského parlamentu. Absolvovali jsme přednášku o parlamentu a Evropské unii a navštívili jsme zasedací místnost. Ahoj Tomáši, tak co, jak se ti líbila návštěva v parlamentu? Poměrně se mi líbila,
Akorát bohužel jsme nezastihli pana europoslance Teličku, který měl zasedání, takže se nedostavil. Poté jsme se podívali do parlamentária. Pěkný pohled do historie, ale zároveň trošku jako reklama na EU. A pak jsme se šli každý po svém rozloučit s Belgií.